V galerii Tympanon se nyní představí jihlavský výtvarník Pavel Bezdička se souborem počítačových maleb nazvaných Imaginace. Šestašedesátiletý rodák z Prahy je civilním povoláním kurátorem zoologických sbírek v muzeu. Kromě toho se ale věnuje také fotografování, kresbě a malbě, psaní pohádek a bajek a cestování. Fotografie uplatnil v řadě knih, časopisech nebo propagaci, ale také na více než 60 výstavách. Počítačové malbě se věnuje od roku 2012. O dva roky později začal svá díla vystavovat, dosud na 30 výstavách po celé České republice. Třebítské zastavení dává nahlédnout pouze na menší z jeho obrazů kvůli velikosti výstavních prostor. V současné době však pracuje na podstatně větších plátnech. Bezděčková výstava v galerii Tympanon potrvá do 2. září tohoto roku.